Ahoj, vítejte pod víkem. V tomto videu omrkneme hru Nespoutané laškování, nebojte se odvázat, kterou na český trh přináší vydavatelství Alby. Jedná se o hru z sekce Mládeži nepřístupno. Takže, jestli někdo z vás, kdo teď kouká, je ve věku méně než 18, tak to vypněte a běžte od videa pryč. Tohle je video určené opravdu jen pro dospělé, stejně jako tahle hra. Tak šup šup, no a my jdeme na to. Nespoutané laškování je hra určená pro 2 až 12 hráčů ve věku 18+. Plus a jedna herní partie by měla být nějaká docela rychlovka 20 minut a nebo víc podle toho, jak dlouho si to budeme chtít užívat. Nespoutané laškování je určené párům, které si chtějí okořenit intimní život či skupinám, kterým i velmi odvážné hry na párty připadají příliš nudné. Nespoutané laškování bude často pokoušet vaši odvahu, ale rozhodnutí, na co si troufnete, nechává jen na vás. Vždycky je ale dobré před hraním odložit stud u dveří. Byť trocha červenání dělá hru ještě zajímavější. Tak to je v podstatě lákadlo tady z krabice. Zároveň na krabici se můžeme i mrknout tady na Albi Infobox, kde se dozvíme, že hra obsahuje vášeň a smyslnost, výzvy a sásky, je pro páry i pro skupiny, a má jednoduchá pravidla. Tak to nebudeme dál zdržovat a jdeme se podívat na to, co se v téhle krabičce ukrývá. Pod víkem na nás čekají pravidla. Máme tu pravidla slovenská a česká. Jedna taková pravidla obsahují dvě stránečky. Máme tu soupis, komponent, přípravu, průběh hry. Tady pak máme variantu pro party nebo pro víc hráčů. Konec hry, informace o vyměňování karet, nemožnosti hraní karet. Pak tady máme něco málo o příslušenství, kdy některé úkoly z této hry budou vyžadovat i jiné předměty, než které najdeme v krabici. Takže si můžete třeba nachystat prezervativy, okurky, met a třeba šlehačku a tak podobně. Často kladné otázky typy a triky, kde se například dozvíte, že uděláte rozhodně svým spoluhráčům radost, když si vezmete čisté prádlo spodní. Tak, to jsou pravidla. No a jdeme dál. Máme tady takovéhle kolečko, které se ve hře nazývá roztočtovač. No a takový roztočtovač vám pomůže vybrat parťáka na některé úkoly, takže ve chvíli, kdy hrajete týmovou hru a máte pro plnění úkolu vybrat nějakého spoluhráče, ženu, muže, sedící na napravo, nalevo, tak prostě tohle to vám pomůže vylosovat někoho, kdo vám splněním vašeho úkolu jistě milé rád pomůže. Kdyby náhodou odmítl, no tak prostě jen ztratí bodík a vy si zatočíte znova a zkusíte najít někoho, kdo vám v tom pomáhání plnění úkolu rád pomůže. Pak tady máme peříčko. Předpokládám, že to bude pomůcka k plnění některých úkolů. Tak, jestli se mi podaří vůbec vytáhnout, tak se mi to asi zapečetilo ten pitlík. Takže černé peříčko. Asi na nějaké šimrání, Uvidíme. Tak, co tu máme dál? Máme tu dva šátky. No a tyhle ty šátky by měly sloužit k případnému svazování, nebo třeba zavazování očí. Zase podle jednotlivých úkolů a potřeb. Tady máme takovéhle spíše pásky než úplně šátky každopádně příjemný matroš. Šup. Takhle teda dva. Barevně černo-růžové, barevně laděné tedy k samotné krabici. Délkově, nevím, metřík to bude, možná i něco málo přes metřík. Ne, tak to bude rozhodně víc než uh, něco málo přes metřík. A počkejte, já tady mám stolek, o kterým vím, jak je velký. Tak každý šátek vypadá, že má plus minus nějaký metr třicet. Něco takového. Takže dva šátky na svazování, zavazování očí a tak. No a jdeme na žetony. Máme tu dva typy žetonů, hráčské žetony, takovéhle kulaté, z jedné strany barevné, z druhé šedivé nebo šedivo bílé. No a tyhle ty žetony slouží k tomu, že ve hře více hráčů, takže v té party verzi, každý dostane jeden a vždycky, když je vyzvaný k nějakému úkolu, tak z barevné strany otočí na šedou a vlastně dokud má šedou stranu, tak nemůže být vyzvaný znova. Jde o to, aby jsme se více střídali a všichni se nezaměřili jenom na jednu nějakou přísedící, po které všichni touží, nebo co já vím, jak by se to mohlo dít. Každopádně tyhle ty žetony každý má svůj, otáčíme, jakmile jsme vyzvaní k úkolu a až se dostaneme na řadu, že máme vyzývat, tak v tu chvíli ho odkryjeme a zase čekáme, až nás někdo znova vyzve. Takže to jsou hráčské žetony. A pak tady máme ještě bodovací žetony, takováhle srdíčka. Ty využijeme jak ve hře dvou, tak v té party verzi. My totiž budeme plnit úkoly, případně i sásky, tedy spíš výzvy a sásky. Vyzivatel v podstatě říká, hele, udělej tohle. A když to splníte, tak on na oplátku musí udělat sásku, kterou vám v podstatě nabídne za to, že to splníte. No a vy, když splníte ten svůj úkol, tak dostanete dvě srdíčka, dva bodíky, následně ten vyzývatel, když splní tu sázku, kterou vám přislíbil, tak dostane jedno srdíčko, když byste to jakožto vyzvaní nezvládli, vyzývatel dostane dvě srdíčka, že vás zvládl vyzvat na něco, co jste nezvládli, a Tyhle ty srdíčka pak slouží případně i k vyměňování karet, takže když se vám nějaké karty nelíbí, chcete se jich zbavit, tak za srdíčko můžete jednu kartu zahodit a dobrat si novou. Takže takovýhle způsob bodování, i když pro určení vítěze hry je to v podstatě docela jedno, před tohle to je hra, u které jste vítězem tím, že ji hrajete, že si užíváte s partnerem či přáteli, záleží na nátuře. Tak a pak tady máme dva velké balíky velikánských karet. Tak se jdeme první podívat do prvního. Tak a co tu máme? Tohle to vypadá na karty všechny ze sady výzev tedy ty úkoly, které budete dávat někomu, aby je splnil. No a každá taková karta má v horní části úkoly pro páry, takže ve chvíli, kdy hrajete jen ve dvou a v případě, že hrajete skupinově, tak tady je pak na té kartě úkol verze skupinové. Zároveň můžou být některé úkoly tedy rozdělené na to, že je to pro pány či pro dámy, takže je potřeba číst vždycky správnou část karty. Tak rozdělené čendrově to může být i při skupinovém hraní. Jo, záleží prostě na každé kartě, dát si pozor, jak to je. Tak jinak tady máme teda základní výzvy, kdy pak můžeme mít ještě pikantní výzvy, které se do toho můžou zamíchat, když si hráči budou souhlasit, že si to okoření o něco víc. A celá hra funguje tak, že každý hráč má na ruce vždycky tři výzvy a tři sásky. Na sásky se ještě podíváme. Každopádně, když jsme na řadě, tak z těchto tří karet výzev vybereme jednu, kterou našemu spoluhráči, protihráči, jak chcete, případně někomu, koho budete vybírat v rámci skupinového hraní, tak úkol, který zadáváte, vybíráte si jedné ze tří karet a vždycky ho přečtete stylem, že začnete sadním se, že a teďka ten daný úkol. No a poté, co někoho teda takhle vyzvete, tak na oplátku mu ještě přečtete nějakou sázku, v podstatě o co se s ním sázíte, tedy když to zvládneš, tak já udělám toto, ale to, jak říkám, dozvíme se z těch dalších karet. Takže tohle to jsou karty úkolové. Nějaké ty peprné, tady furt to vypadá, že to není. A tady, tady už máme peprné, takže peprné výzvy které teda zařazujeme do partie jenom když s tím všichni souhlasí a prostě jsou smíření s tím, že si to okoření tu partii přece jenom o něco víc. Poznáme tím, že tady mají v rohách takhle tak ty srdíčka standardní je tam nemají. Jinak v pravidlech se i dozvíme, že jako splněný úkol by se mělo počítat, i když jsme jako vynaložili veškerou snahu daný úkol splnit. Takže nejenom, že jsme to zvládli, ale prostě, že jsme se na to úplně nevykvákli, ale fakt jsme se snažili, jen se nám to prostě z nějakého důvodu nezadařilo, tak i tak bychom se měli nechat oskorovat, jako ti, uh, že jsme to zvládli. Jo, takže opravdu je to hra o tom, si to užít a nikoli prostě někoho pojet, jako haha, ty jsi to nedal, ale ocenit, hej, to je super, že se snažil. Takže, toť karty výzev. No a jdeme na druhý balíček, zase obřích karet. Tak, už se zadařilo. No a tady máme ještě nějaké přehledovky. Takže v podstatě dvě karty, kde se dozvíme o průběhu tahu a z druhé strany pak máme bodování konec hry. Takže tady vlastně máme končí hra, jakmile některý z hráčů dosáhne určitého počtu bodů ve dvou 12. skupinka od 3 do 6 hráčů jedeme na 10 bodů, sedmi a víc hráčích jedeme na 7 bodů. Tak, jakmile někdo z tohohle z toho hráčů dosáhne tolika bodů, tak se stává svítězem a zakončí tedy hru. Tak, sázky, sázky jsou ty karty, kterými dáváme v podstatě jako odměnu, když to daný hráč zvládne, tedy tam ty karty začínaly slovy vsadím se, že něco uděláš, tady nám začínají karty, když to uděláš, tak. A tady zase máme věci, jaké můžeme nabídnout jako protihodnotu za onu sázku. Tak zároveň zase i těchto karet každý hráč bude mít na ruce 3, takže z čeho vybírat, kdyby se nám nelíbily, můžeme za získané body, tedy za srdíčka jedna jedné, za srdíčko vyměnit kartu. Za jinou No a opět to tu máme řešené pro páry, takže když hrajeme ve dvou, případně když hrajeme ve větší skupině, zase tu může být děleno na pánské a dámské úkoly. Tak, já myslím, že si nemusíme projíždět úplně všechny takhle letmo sem tam na to můžete mrknout. Když si to chcete přečíst, zastavte si to, pročtěte si, jaké úkoly vás tu tak čekají. No a tady jdeme ještě na peprné, takže jak byly peprné výzvy, máme tu i peprné sásky. Zase označené těma srdíčkama v černých rozích a zapojíme je pouze, pokud se všichni dohodneme na to, že jdeme na peprnou verzi hry, tak pak je tam zamícháme do těch balíčků, případně je i varianta hry na začátku ty karty v balíčkách nemít a kdykoliv si kartu dobereme, tak do toho zbývajícího balíčku postupně dobí, domícháváme i tady tyhle, sty. což znamená, že v průběhu hry se nám hra stává pikantnější a pikantnější. Tak, to máme sásky a tedy i vše, co se nám skrývá v této hře. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte pod víkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!